Je momentálně 9:15 večer, je tady tma, já jsem si nerozsvícovala a jsem ráda, že jste většina vás, tak tam psalo, že ji chcete zachránit, takže vidíte tady naší Kassandru, je živá, zdravá a já se pokusím ji opět do příště nezabít. Pokusím se to dohrát do toho dne, kdy jsme to měli teďka, ale samozřejmě pár lidí se tam našlo jí nechat jako mrtvou zabít, prostě jakože natvrdo. Jo, taky by to bylo určitě zajímavý, ale byla by to škoda, ale ano, přiznávám, byla to moje chyba, takže nám hezky žije. Uvidíme, co budeme dělat příště. Dneska se tady máme Smíky a budeme tady pokračovat teda dál s naší Siminkou, která teda končí vysokou školu konečně. Minule nám omylem umřela, bylo to úplně na konci. Kdo jste to neviděl, tak se na to koukněte. Já jsem se rozhodovala, zda ji teda necháme přežít, anebo ne. Naštěstí převážně vás bylo, že jí mám nechat teda zachránit. Pár se jich tam objevilo a ti necháme mrtvou. Jeden komentář mě tam ne, že překvapil, to ne, ale souhlasím s ním, jakože by jí nechal mrtvou, když se to už stalo. Beru. S tím rozdílem, že asi kdyby to bylo jako úmrtí ohněm, elektrickým šokem nebo čímkoliv takovýmhle, jako co je trošku běžnější, tak bych to asi tak nechala, tyjo, hustý tam film o zombíkách a úplně mě to fascinuje. Ale tady jsme měli smrt jako fakt jako nehodou kvůli tomu, že ona to nestihla prostě domů, že to má jakoby daleko domů, protože prostě tady ten žebřík je fakt dlouhej a kvůli tomu, že mi jako prostě umřela, tak to mi přišla prostě škoda jí jako nezachránit, takže jsem ji zachránila, takže sorry, kdo ji chtěl nechat mrtvou, já jsem ji chtěla teda oživit. Dneska máme čtvrtek a budeme mít vlastně závěreční zkoušky. Myslím si, že jsem převážně prezentovat, odevzdat jít na závěrečnou zkoušku. Všechno v podstatě mám, takže teďka už jenom čekám na to, až tenhle ten den přejde a my dostaneme vysvědčení a půjdeme vlastně na takovou tu předávačku, kde vlastně tam s ní nejdete, jenom ona tam jde a pak to oslavuje, super. A vlastně se konečně přestěhujeme opět k rodičům, takže tohleto krásný malý sídlečko, tohle krásný místo opustíme a vrátíme se zpět domů za naší rodinou a ségrou a tak a budeme pokračovat dál v našem životě. Občas se mi objeví i u Simíků nějakých komentářů, jestli se tady ještě objeví Venda. Tak ráda bych ho sem někdy vzala, ale čekám na nějakou fakt jako vyloženě věc, která jako by ho bavila, protože co si budeme, jeho fakt si nic jako nebaví, nezajímají a nic. A zase nechci mít takový díl, kde by Venda byl takový úplně utrápený, že tady jako musí se mnou být, takže čekám na nějakou vhodnou chvíli, takže nebojte, určitě se tady objeví, ale ještě nevím kdy. Přímě mě mrzí, že jsme si tohleto sídlo trošku neužili jako delší dobu, ale jako nevadí, já jsem asi pak přestěhuju zase tu druhou ségru, jestli budeme na vysokou, protože myslím si, že Makanda nám volá. Poslední dobou jsme přemýšleli o Miminku, se zbláznila, ne? Neměli rozhodně, ne, to nespíš není rozhodně to není dobrý nápad. O můj bože, moje matka nebo její matka si chtěla pořídit další dítě kvůli tomu, že už obě dvě holky má dospět? Vážně? Rozhodně se vrátíme domů, teďka bychom měli na poslední přednášku, možná ne, pak ještě půjdeme na jednu přednášku a už je teda konec vysoké školy, tak trošku ještě pozměníme místo tam, kde jsou rodiče a tak, protože uděláme jí to tam, ten její pokoj jako víc jako dospělej a tak a samozřejmě se už budeme věnovat tomu kouzelnickému světu, protože vlastně než mi umřela, tak jsme tam byli, já jsem tam pak šla i když jsme jako se mi oživila, ale byla tam jiná paní ohledně, se kterou jsem si chtěla povídat, že jo, jestli si vzpomínáte na takovou krásnou žlutovlasou dámu, tak ta tam teďka nebyla, byla tam nějaká stará rašple a jako sympatická mi nebyla, takže se tam celkem mě štve, že já doufám, že jako umře, když tam budu teďka, tak už tam opět bude ta žlutovlasá hezká slečna nebo paní, se kterou jsem si rozuměla. Takže na to se taky těším, ale doufám, že už tam není ta stará rašpla. Krása, výhledná známka, takže máme 3A+ a 1B-, koloběh života, pokročila ekologie, ale burst. Máme průměr Ačko. Sice se mi to jako trošku zhoršilo, ale furt je to Ačko, i kdyby to bylo Bčko, tak je to jako jedno. Zvládli jsme to a máme vysokou za náma, takže teďka bych měla jít ještě do práce, ne, už ne, díky bohu stihli to do těch 6 hodin. Já teďka myslím si, že budu čekat na to, než zase budu moci jít na tu vysokou s tím papírem a tak, říkám si, že tam asi nepůjdu, že je taky zbytečný, tam strávíte nějakou dobu, párkrát jsme to už zažili, ale co rozhodně půjdem udělat, tak přestěhovat zpátky k rodičům. Ponechat nábytek, sakra, já ten nábytek nenechám v tom bytě, který jsem. Asi prodám ho a pak opět, až jednou půjdu do toho baráku, tak hold, už někdo budu zase muset vybavovat znova. Já to tam měla tak hezky vybavený, sakra. Smůlám. Opět doma.
to je tak krásný. Vlastně si ani už nepamatuju moc, jaký máme my. A mazlíček se nám vrátil, vidíte to? Vlastně pokoj, ježiš, tady jsem měli potřebovat jako celkem vysát. Ty bys měl jít do práce, tyjo sakra, lidi. Trošku se tady o sebe starejte. A já tady nemám vysavač, tak to sem budeme muset pořídit. My vlastně máme tahle ten velký pokoj. A jako v rámci možnosti, já jsem to vlastně už zařizovala jako na poslední chvíli, tak jako vypadá to furt dobře, takže možná jí to tady necháme. Jenom co, tak tady teda potřebujeme vysát. Dobře, že si chci vysávat, vysávám a ona jenom vyndává nějaký bordel, tak co to je? Vložit do inventáře, vlož si ho prosím už do inventáře a vysaj. Joha, já mám, nemám vysát to. Joha, dodávka elektřiny. A nechápu, proč jsem furt vyndávala věci z toho vysavače, když, no ježiš, to je hovadina. Dodávka elektřiny, krása, náš kocour se teda konečně vrátil, já opět zapomněla, že nám někam zdrhnul, ale tak dobrý, uklidit se mazlením, že jo. Jo, pravda, naše ségra je vlkodlak a teďka má celkem pubertu, kterou prostě hormony s ní tady cloumají. O, naše je pravděpodobně teda mladší ségra. Asi hodně ráda teda jezdí do toho vesmíru, což my jsme párkrát s ní vlastně si vzpomínám, že jsme byli v tom vesmíru, takže dostala celkem dost jako věcí, my rozhodně musíme udělat úkoly. A časem se všimla, jak už je teda vlkodlak, tak už má první dovednost, jako první bod dovednosti. Vůli odolat asi jí dáme, to si myslím, že je jedno z nejlepších, co tam vůbec je, že ji rozhodně uděláme. Teďka si dělá domácí úkoly, já tady musím uklidit tady ten bordel, to by bylo celkem dobrý vyhodit, Segra Plus. A půjdeme s ní rozhodně už teda do světa kouzelníků, aby jsme se tam teda seznámili dál s dalšíma lidma. To nikdy jsem si nevšimla teďka, než ona tam vyjde. Takže tady nějaký baráček, tady taky. Tam se sice jako my jako lidi nemůžeme dostat, ale cool, nikdy jsem si to opak jako nevšimla. Je to asi divný, ale fakt ne. Tak, teď už se budu jenom modlit, zda tady máme, nebo tady je furt ta stará rašple. Bože můj, no dobrý, tak se seznámíme tady s naší rašpličkou a doufám, že si s ní budeme rozumět a cokoliv jinýho, že jo. Jako my už tam myslím, že jo, už máme polovinu, vidíte, tak já jsem se už nějak s ní seznámila, což je jako fajn, protože to je důležitý. Ale mrzí mě, že tam ta druhá není, co jsme měli minule. My bychom se vlastně mohli tady ještě podívat vlastně už jít do kouzelnické uličky, protože jsme si zároveň mohli i něco koupit, než vlastně ji zlanaříme na to, aby nás teda začala učit, takže bychom si mohli hezky vybavit kouzelnickou hůlkou či koštětem a různýma ingrediencema, jako jsou nějaký rostliny, jsou celku důležitý a tak, a hlavně knížky jsou důležitý. Jdeme hned tady jakoby do prvního krámku, co tady je, kdo nevíte, je tady taková malá hezká ulička, máme tady tři, já myslím, že máme krámky, tak máme jenom dva krámky, tyhle ty dva, tři, tak jo, byly tady tři, a je zajímavý, že tady obsluhují jakoby duchové. O, kouzelnická hůlka, tohle je celkem taková ta klasická hůlka, jako máte prostě černou a bílou, což se mi nelíbí. Mraborová hůlka vypadá celku dobře, máme tady přírodní hůlka, ta vypadá taky dobře. A ta mraborová hůlka jako kouzelnická, sakra, ježiš, oni jsou všechny tři dobrý, já koupím všechny tři kvůli tomu, že pak vyberem, kterou budeme používat. Tyhle ty orby koupím taky rozhodně všechny tři, protože víte co, já koupím úplně všechno. Koupím rozhodně všechno v každém krámu skoro. Jasný, tyhle ty krystaly to rozhodně kouzelnický mob rozhodně nechceme. Zkroucené dřevěné koště vypadá v celku velice dobře, i jako hezky, jo, takže to rozhodně koupíme. Tam ty krystaly, to můžete normálně najít i kdekoliv, takže to jako nebudeme kupovat. A poslední věc jsou rostliny, které jsou, dá se říct, že i důležitý. Bramboru, myslím si, že mám, ale koupíme hliněná žába, sakra, lektvar očištění od výhod. Petržel to nic, nic, ok, tak tady taky nic zajímavého, jenom tu bramboru, kdyby náhodou. A vlastně teďka, co jsme si my koupili, abych měla teďka pak někdy vyčistit ten inventář, protože toho mám fakt hodně. Tak vlastně studovat kouzelnickou knihu, jakože můžeme, já bych je možná mezi oblíbený dám, kvůli tomu, abych jako je měla furt po ruce, dalo by se říct. A máme tady kouzla Infernius, jasný, to je oheň. Pak tady máme teda z nesmrtelnosti, což je asi jako dobrý, sice asi já nebudu nechávat, anebo Hydrhnus, dokonalé vyčištění. Studovat kouzelnickou knihu, já nevím, zda mě to povolí, protože nejsem kouzelník, ale zkusíme to. Jo, můžu to studovat, i když nejsem kouzelník. Zajímavý. Nedokáže číst pouze, jasný, dokážou to číst jenom kouzelníci.
takže si začala zpívat místo toho. Je, fakt. Tak jdeme zpátky za tam tou joudinkou a vlastně něco tady dáme. Já se nám tady nachází vlastně tady. My rozhodně se jdem teda přečíst nějakou teda knížku ohledně svět bez magie, vytvoření vytoužené hůlky. Slavní kouzelníci historie. Myslím, že historie je velice důležitá. Velice důležitá, i když si ji pak člověk stejně nepamatuje, ale jednou si to přečíst a slyšet je celkem fajn. Já než něco začnu číst, tak mi to všichni lidi vezmou, možná tam prostě žádný knížky nejsou. Tak co to je? No to je hnus, všichni si to půjčujou, skvělý. Takže knihovna už je prázdná, prosím. Jasný, teďka mám promoce, na ty se nebudem zúčastňovat, protože tam stejně jenom jdete, čumíte a čekáte, než ona zase vyleze. Chodí tam takhle tou kšiltovkou svojí a zase to je všechno. Takže radši stále tady zkouším tady nějak zlanařit, zatím se mi to nevede, ale uvidíme časem. Zatím mi nejde, to už tady je zase 40 minut, jo? Nepřišla jsem na to, proč mi nejde se zeptat na to, jak se kouzlí. Pokud jste koukali na minulou sérii ohledně kouzelníku, tam mi to šlo prostě z ničeho nic. A sama jsem tam říkala, ještě jsem se teďka na to koukala, jak jsem to udělala. A sama jsem říkala, že mi to v životě prostě takovou dobu nešlo a tam to šlo prostě takhle úplně z ničeho nic. A tady mi to zatím stáhle taky nejde. Nemůžu za boha najít to, že se můžu zeptat, jak se kouzlí, aby se mohli sbírat ty orby, aby jsme se stali kouzelníkem. Takže já zatím na to pěkně kašlu a budu muset nějak vymyslet nějaký plán, jak to teda uskutečnit, tak aby jsme byli teda kouzelníci, po případě teda půjdu do té víly, protože já jinak nevím. Co zatím asi nejvíc ještě Kassandru zajímá, tak jsou upíři, s tou bych určitě to chtěla taky zkusit, protože jak víte, u té mámy to nešlo být upírem, tak zkusíme to, jestli by to šlo s touhletou holkou, nebo obecně v simíkách. Bude co se budeme stále mají chyby, takže to prostě musíme nějak vymyslet. Vrátím se zpátky do rodiny, jak vůbec něco jako stihnu, protože začím jsem neudělala nic, tak aspoň snad teďka jako něco uděláme. Já si pamatuju, že vlastně, to nevím, jestli jsem ukazovala na video, ale s mámou, s Makandou jsme udělali to, že jsme šli cítit se venku v noci sebe doma. Jsme udělali to, že chtěla změnit práci, tak jsem jí to uskutečnila, my jsme byli totiž jako vědci, tak jsem jí dala to, že nebo chtěla jít za prací, jít jako psát, spisovatelka, asistentka spisovatelky, takže jdeme číst knížky, aby jsme ji trošku někam popostrčili, dalo by se říct, jaký ulovit třeba. Ale jsme ji trošku popostrčili v tom jejím pracovním nasazení, zároveň najdeme tady pro Kassandru práci, protože budeme asi pracovat v něčem, co jsme studovali. Ať máme větší peníze, ať zároveň přispějeme do té rodiny. Takže my můžeme dělat botaničku, což je celku zajímavý, to jsem myslím, že dávala skrz ty rostliny, že jsme chtěli dělat kulturistku, tu asi jako ne, jo, namakanou zas tak jako jí nechci. A potom můžeme, to můžu dělat jenom tyhle ty jako dvě práce, které jako nám dají nejvíc peněz, jo. Tak to jsme studovali pěkně na morská bioložka. Dobře, ta ještě, ale tam nemám prostě tohleto, jo. Takový to, co je fakt jako echt dobrý. Dobrý, jdem do té botaničky, máme 95 simulonů na hodinu, což je celku jako dobrý. Jdeme, jasný, dosáhnout dovednosti zahradniční, což máme 6-8 a uříznout nějakou. My tady vlastně žádnou zahrádku jako vy nemáme. Já tady rovnou půjdu i trošku teda upravit tady jakoby náš plácek. A možná si uděláme tady z tohleto koutku zahradničení. Takže tohle tady zlikviduju, abychom tady měli prostor a mohli tam teda něco pěstovat. Rozhodně to dáme do téhle těch našich krásných políčkách, a když už jako máme ten dodatek, tak aby jsme ho využili, že jo, nějak. Nějaký kytky vlastně máme daný, nebo máme jakoby u sebe, takže rovnou i zasadíme, aby nám mohli i vyrůst a prostě tak. Oh, my máme dokonce i kraví rostlinu, vidíte, to jsem ani neviděla. Tady rovnou otevřeme balíčky, z toho se nám vlastně něco dá, nějaký ty semínka, tak to nějak i rozdělíme podle toho, co bychom chtěli pěstovat. Jasný, sem spíš dáme všechny nějaký malý, sem dáme asi takový ty jak byliny nebo něco. Sem dáme všechny tohleto a ty takový ty větší jako citron, jablko to asi nebudem dávat. Sem dáme třeba vinu, rýbu a pak třeba i něco dostaneme. Krávu asi zatím zasazovat taky nebudu, protože na to chci mít jakoby místo, ale zatím tady jako místo moc není jako tady na té zahradě. Vím se, že jsem to stavila na tak malém pozemku, ale nevadí, to je jako dobrý, v pohodě, to nějak půjde. A pokud se nemýlím, tak už můžu vlastně zase opět dát v nastavení, aby nám utíkala hra.
nebo stáhli nám všichni naši simíci, takže už nám zase budou hezky stárnout, což jako my jsme tady v pohodě za 20 dní, dcera jo, ta je úplně na začátku, takže pohoda. O, ty jsou tak jako v polovině, ale dobrý, myslím si, že taky jako dobrý. Táto teda stále, já tady stále jsme taky změnili práci, vidíte, já zase já nepamatuju. No, tak změnili jsme práci vlastně na neplechu, kterou měl vlastně od začátku a pak jsme to vlastně zmrvili a dali jsme jakože ne a rozvést, ježišmara, ne. Takže zase máme prostě náš starý Vendamin se vrátil prostě. Vlastně naše jediná dcera, jako teďka ta nejmladší, tak vlastně nechodí do práce. To je takové nemilé možná pro ní, že bychom jí nesli nějakou brigádu, ať se taky jako neválí doma. Ne. Nebudeme tak zlí. Možná ji půjdeme asi nechat spát, kvůli tomu, že je v celku novená tak. Mně přijde, že zatím s tím simíkem jenom stále studuju a stále mi nikdo jako nežen nabídl, ale u nikoho zatím jsem nenašla to, aby vás naučil kouzlit. A už si zase nevím rady. Dám tomu zase šanci, protože mě to štve, že prostě vám to tam nenabídnou, no prostě chápeme se i s tou týpkou, já už mám snad přečtený všechny knížky, úplně všechny knížky. A prostě, ne Barsi, nejdem si dát Pipčo. Prostě a furt mě to štve, jako že to není u týhletý, že prostě, aha. Já jsem asi hrozná, ale teďka si zase řeknu, jdeme zkusit upíry. Fakt nevím. Já už nevím, jak mám docílit to, aby mi řekli, nechcete nakloušit kouzlit? Prostě nic. Tak jdem zkusit s ním. Jo, tady nemáme. Zase nevím, kde je prostě ten týpek, jo, tam. Takže si jdem tady, pak zase tady prostě s těma týpkama, jestli s nima se mi povede. Zdavní, anebo prostě ty simíci jsou fakt tak až rozbitý, že prostě já už nevím. Budeme si povídat teďka s touhletou týpkou a myslím si, že to bude možná rychlejší než s těma kouzelníkama. Já se prostě chci posunout dál trochu v tom příběhu, nebo obecně, chápeme se. Když mi nevíde ani to, tak stahuju ten nějaký dodatek ohledně těch bíl, tak snad nám vyjdou aspoň ty bíly, že jo, když už nic jiného. K tomu to je zase jo. Mám to úplně nejvíc top, že se s ní jako rozumím na všech příčkách a prostě zatím mi to stále taky nechce nabídnout. Ještě jako prostě... Jo, tady prostě úplně top, jakože dobrý, ne, nejlepší kámoši, tak jako očekávám, že ha, nechceš, ono jako nic zatím. Ježišmarja, jsem z toho jako celkem na nervy, nebudu kecat. Že pak, když už, tak zkusím tohle týpka, jo, ale já fakt nevím, tyvogo, co dělám špatně, nebo ta týpka je divná, já nevím. Nevím, myslím si, že tenhle ten díl je celý takový jako fail. Minule mi chcípne a teďka prostě se jí nic nedaří, jak kdyby to byla jí karma za to, že jsem jí teda zachránila. Já nevím už. A strašně mě štěl, že to zase bude tyvogo tak krátký díl, že prostě tam nic neudělám, já jsem nic neudělala. A prostě, já nevím, furt jestli tyvogo, že já si můžu nastěhovat domů, což sorry, fakt je doma nechci mít. Ale i dobrý, známe se prostě se všema jako nejlíp, takže vlastně teoreticky můžeme se vrátit domů, já si můžu nakoupit všechny knížky, když je už všechny jako nakoupený mám, jo. A prostě nevím, co dělám špatně, nebo ten simík je špatný, nebo ty simíci, no to já bych řekla, že ty simíci jsou prostě rozbitý a teďka snad co ještě víc, fakt nevím. Kdybyste měli nějakou radu, a co dělám špatně, já už fakt nevím, jo. Nic mě nenapadá. A jako co bych mohla udělat špatně, co je špatně, nebo že se to teďka dělá jinak, to je taky jako možnost a já to neznám, jo. Ale pochybuju, ale je ta možnost, jako třeba tam je, že jo. Nebo že kvůli tomu, že to nejde, že já jsem jako mořská pana, tak proto to nejde. To je jako poslední věc, která by mě jako napadla, nebo mě napadá, proč by to teoreticky nemohlo jít. Já to tady ukončím, protože už se netěším na to, že to budu stříhat, protože už to má hodinu a jednu minutu a bude to krátký, ale to vůbec nevadí. Zkuste mi poradit, protože fakt jako žádám o poradění, co dělám špatně. Jestli to je tím, že jsem mořská pana, anebo prostě, já nevím, fakt nevím, už nevím, takže tak. Příště snad. Se někam posunem, jestli ne, tak prostě tam přidávám mod ohledně víl, jestli teda aspoň tam mi to trochu půjde, nebo nevím. Uvidíme teda, co příště, mám tady hrozný bordel, to nevadí. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.